Takže ahoj, já vás zdravím, mé jméno je Polkio32 a dneska vás tady vítám z hry Hearthstone. Jo, super, podařilo se mi to nainstalovat. No, takže začneme, takže dáme play. Tak, počkejte, abych si pak mohl ještě nějak ty zvuky, že jo? Zvuky. Option. No jo, nějak si to stlumíme. Dobře. Takže... Ne. Tak, dáme za maga. A dáme play ranked. Jdeme ranketku. To dáme, super. Hrajeme poprvé, takže já to budu trošku failit. Ale na to se zvykněte. V nějaký té době. A vidíte, už se nám to načítá. Už by to mělo být akorát co ty kralagly asi. Pořád se to načítá. Načítá. Neříkej mi, že se to bude načítat celou dobu. No, to tak vypadá. To je strašný. No jo, jede to moc rychle, jak vidíte. Strašně moc. Teďka se mi to laguje. Asi už to je. Já vůbec nevím. Vůbec, ale. Dobrý. Už to je. Tak. A jdeme do toho. Omlouvám se za menší lagy, ale Paladin. Super, máme další. No tak já nebudu teďka potřebovat tady ty dvě. Tak. No tak to je nějaký ten lepší začátek. A ano, máme tohle. Kdo začíná? My. Dobře, takže hned vezmeme to vždycky. A to povoláme si tohle. Jakže se jmenuje? Blood Raptor. Nemám žádný speciálky, já nemám žádný speciálky. To je špatné. Nic no. To je strašně dobrá karta. A taky dobrá. Bude mít nějakýho dobrýho. Úplně rozrazím. Tak, tečka. Můžeme ho zabít. Dobrý. A můžeme zaútočit. Tak. Nevím, jak tady to video bude dlouhý. Doufám, že ani ne moc dlouhý. Jestli chcete, tak já budu pokračovat, ale bude to taková série z Hearthstone. Máme co pořád. Vidíte, Polkio32. To je jasný, že jsem to já. Ne, on mi ubral taky. Vidíte, proto nesnáším takovýhle ty mnou. Tak, teď si vezmeme... Ne, teďka uděláme tohle. No a je po něm. Jednoduchý, co? Prostě na pohodu. Jak vidíte, je 7:30 večer. Já nevím ani proč, ale prostě tak. Bendik ještě nic nenatočil, teda, že on tady ten víkend, nebo prostě tady tu sobotu, jak to natáčím, tak byl někde mimo, takže nemohl nic dělat. Takže proto, hele. A podívejte. No a nemůže nás ohrozit. To je karta, co? Tohle se mi líbí, to je ovečka. Strašně dobrá. Hlavně na mága. A já bych chtěl někdy dostat to, jak se to bude, tady to je Fire Blast, už to, pak je Fireball a tam to třetí, to nevím, to si nemůžu vzpomenout, ale to dává prej za 12. Jo, takže si vylepšil tohle a zaútočí na mě a zabije mě, ale on se taky zabije. Dobře, to je škoda. A teďka by měl dát enemy turn a budeme mít 5, nedá. Teď si tam povolá dalšího, 5 a my si vezmeme další 2 karty. Takže další 2 karty. No. Volám tohle. A to je asi všechno. Krokodýla.
Nebo krokolist, to je jedno. Moc to jako stáhl jsem se toho teprve včera, jo. A že se to nějak prostě nějak se to nepodařilo. Takže to natáčím. Ne. A jo, zabil, no děkuju. Teď jste mohli vědět něco maličkýho. A já už si hrát, děkuju. Zapálím oheň. Rozbiju to, ne. Ne, strašně mi ubírá. To není dobrý, jako. Ono to vypadá, že to dobrý je. No. A tady to ubere tomuhle. Dobře, je dobrý. Tohle je dobrý. Takže. Už tam je příšerka a prohrajeme. Pojďte. To bude první ranketka, jo. Jak jste viděli na začátku, tak se to strašně sekalo. Takže to... I'm sorry. Já nevím, proč jsem dal teďka, omlouvám se, jo. Prostě jsem... Ne. Toho musíme hned zabít. Jasný. Ježiš. Maria. Tady ten by ho mohl zabít. Ne, ještě má palici. Vidíte? To se... A ještě za 4, jasný. No. To je taky začátek. Kolik máme? 7. Ne. 7, takže tohle. Nasílí ho a pokračujeme, no doufám to, že nás nezabije. Já bych se snažil zabít tohle. Chce mě zabije, ale jak vidíte má 5 a to je špatný. A pak by stačila jen taková ta karta, jak tady to prostě ubere všech za jedno a má po milionech prostě. Jste úplně jednodušší. No. To je další úplně, vidíte, plus 2 to je úplně na houby. Takže se budu snažit. No jo, teď jsem se odhodlal, že se budu snažit. A teďka přemýšlí, koho nabustit. No, přidám mu 3 atak. Vidíte, to je úplně na něco prostě. No a ještě, dobrý, zabil se. A teďka by se šikla ta karta. Díky, že jsi mě zabil. Děkuju úplně. No a ještě do mě zautoč. No tak to mám hodně málo životů. No, tak to jsi dobrý. No, tak já tam volám tohle. A asi mu zabiju. Aspoň se pokusím zabít tohle. Ještě jsem mohl povolat, ale to je jedno teďka. Je teďka hodně jedno, takže prostě na houby. Ne, přidám mu to 2 životy. Ne, pevně zabije. No, jasně, ještě 6 životů a mu to přidá, nebo 5. Jasně, zabije mě a jsem mrtvej. No tak jsme teďka prohráli, to je blbý. To je hodně blbý. A já nevím, jak dlouho natáčím, to je jedno, protože můžeme natáčet hodně dlouho. Hele, balíček jsme dostali. Já se těším, protože si otevřeme balíček a teďka musíte čekat a protože se to ladilo. New quest. 100 goldu
za Play 3 mod. Jo, dobře. Musím... No, tak se načti. Dobré, ale na Warriora. Na droida, taky dobré. Jo, to je pro všechny. Dobrá, na Varroka. A poslední. No, dobře. Jo, ten je dobrý taky. No, docela dobrý karty. Jen škoda, že to nemáme žádný jiný. Víte, ani já to zantra. Když za toho dá, když za toho. S tím... si. No. Jdeme. A teďka doufám, že se už by to nebude lagovat. Asi ne, protože to zase podle, že zase to prostě to zase už se, zase lag, pardon, umlouvám se. Omlouvám se, ale nevím. A dobrý, už to je dobrý, už dobrý. Už to dalo do hory. A proti... No, Jaina versus Jaina, já. Jo, máme kartu navíc. Takže co nebudu určitě chtít. Tohle a tohle. No, tak to je tak nepřišlo, co jako a dostal se tady tu. No, to nepoužiju ještě. Aha, tak on začíná. Tu kartu chci taky. Ale jo, takovou kartu ta by se vyšikla. Zatím. Jo. Asi použiju miniony. Víte, ubralo mi 3. To je strašně dobrá karta. Jako, by se zvednou mu křídla. Tady nevím, co udělat. Tady začíká, no vidíte tady tu kartu, tady tu se potřeba v minulém kole. Tak a hrajeme. A teďka... Tak. Jdeme na to. Jdeme na to, doufám, že to teďka vyhrám. Teďka v to doufám. My jsme měli aspoň jedno vítězství. Ten mi, cože, on mi, tak mi ubere, no tak uber, že makej. Makej, zabij se. Škoda. To asi dá a teďka taky podám. Tak. A vidíte 4-1. To je fakt dobrá kombinace tady z ty dva. Jen potřebuji, abych tady tomu nabustil to životy. Tak on mě teďka určitě tohle nějak zabije. Ne, no vidíte? No, on mi poslal ovečku. A má 2. No tak už jeden. A pořád takovou může útočit, ale vidíte? Teď to poslal na mě. Hele, fireball. Že použijeme hned fireball. Tak a ovečku. Tak. To byl dobrý atak. Zatím vedem, zatím to je dobrý. Zavřem. Rozbijem? Ne. Raptor. Je taky blbá kombinace. No a navíc ještě tady střepejte. Teď mi zabije určitě jeden z nich ovečku. No, kdyby nespali. No, takže. Mám 5. Já dám tady 100.
Určitě zabiju tohle. A určitě udělám tady to. Tak a může pokračovat. Tak. Určitě dneska je 15. a za 12 dní mi bude 12. Nebudeme 12, prostě budu mít narazky. A z toho mobil a budeme dělat s kámošem vlogy, když se potkáme. Bude to hlavně na nějakých závodech. Jako z autíčka úplně takový bez, prostě úplně dobrý. Ale to budeme prostě s Bedžejkem dělat vlogy. No, takže já bych tam nejradši poslal tohle, ano. A pokračujeme. Tady on takový hodně silný, ale fakt hodně. Tady má 2,7 a tady ten má 6,7. Ještě 20 a 18. On už má 18. Bych nechtěl. Já tam, to. 3, 5. Dobře, tak tady zautočit. Ale bouchni si dělej. To vadit nebude. No tak dělej fireball, nebo fireball stejno. 20. A pojďte, teďka budu moc útočit s tímhle. A úplně mu rozmasakruju tohle. Nebo prostě, jako ještě dostanu, jo. Taky úplně super karta. Tak, vidíte? Jo, musíme zabít toho miniona. A můžeme si prásnout do tohohle. A ještě můžeme povolat tohle tam. Vidíte, to byl dobrý tah, tohle se mi líbil za tah. No nic mi ještě ho nezabije. Takže to je fakt dobrý. Pak můžu jen v klidu doufat, že se mi ho nějak podaří zabít. Vidíte, zabil tohle. Vidíte, zabil to. Vidíte, ubral mi. Vidíte, tohle úplně, ale excelentně ubralo. Tak, co tam máš za kartu? Ne, děkuji za hit. Dobře ty, dobře. To se mi líbilo, ještě 3, dobře. Ještě jenom 1, to už nemáš to. Ještě má. No. Ale to tak dělej, bouchni si, no tak. Jak to, že jsem bys nesměla? Musí do něho, jasný. Bum, dobře, díky. A bum, a dělej, bouchni si. Dělej, bouchni si, mě to vadit nebude. Jo, tady jste plus 2 karty. A já udělám. Pojďte, úplně si ho nabustím. A ještě zaútočím. Vidíte, 7-4. Pane bože. Ale teďka to, kdyby zabil tohle, tak zase se jim zabije tady ta dobrá. Taky, ale fakt dobrá. Vidíte, 3 damage. Po každém kole se jí zvýší damage, já myslím. Ne, fireball ne. Ale já už se těším, že ona mi dá. Cože, jak může mít 2 firebally? Ty vole, ale musí útočit do tohle. Musí. Dělej. Dobrý, jsou mrtví. A pojďte, tady se musí, nebo jeden z nich musí do mě. A nikdo mě nezabije. A musí mi pak přenechat tah. Vidíte? A teďka ještě tohle do mě pošle. Tak dělej, pošli to do mě. A musí mi přenechat tah. Tak ona už mi ho přenechala. No tak jsme to vyhráli s 2 životama, ale přece jenom jsme to vyhráli. Vidíte, takhle se hraje Hearthstone, když teda se umí. Jo, nebo nějak předbíhat. Tak. Pane bože. No tak kontinuuji, já budu rád pokračovat, teď si mi to zase laglo, že natáčím, takže mám se za menší lagy. A casual, ne. Co to je to casual? Jsem ještě nezjistil. A v rankedu ještě 1 hvězdička a jsme 24. Se podívám, jak dlouho nahrávám, 19 minut. Cože? No tak to už pro tenhle let bylo všechno. Takže čau.